Adéla, 31 let, 1 dítě. Chamomila, 15 let, 2 děti. Zvládne mladičká královna z bahení říše život na zámku? A dokáže se panovačná královna Adéla postarat o 2 neposledné trpaslíky? Uvidíte v dnešním díle. První rodina žije a vládne na maloměstském království Landštejn. Zdravím, mé jméno je Adéla a jsem královna zdejší říše. Je mi 31 let, toto je moje dcera Aneta, ty je 14 let a toto je můj muž Rasomil a je mu 37. A tamhle je naše služebnictvo. Takže ahoj, já jsem Bažimil, je mi 1550 let, tohle je moje manželka Chamomila, je jí 15 let a tohle jsou moje 2 synové, Pim a Put a je jim 5 let. A jsou adoptovaní, ale to jim neříkejte. Pš. A tohle je naše rodinné království jménem Naturela. Ahoj! Krásné království to máme, s mojí ženou vybudované, nádherné. Budeš mi tu chybět. S Bohem. S Bohem. Musíte mi něco slít. Musíte jíst bobulky. Jíst to, co vám připraví vaše nová máma. A hlavně buďte na ní hodní. A taky na tátu, jasný? Ano. A kluci, víte, co si dneska dáme k večeři, když maminka nám takhle na 10 dní odjíždí? Co? Kopřivy! Jo. Tahle už vůz s koněma na tebe čeká. Budeš nám chybět. Ahoj. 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 Tak si tu mějte moc hezky. Vem to tady do vlastních rukou, věřím v tebe. Hezky se uč, dceruško, a hezky se maluj, jak jsem ti to učila. A ty tu nezlob, jo? Už teď se jim stýská, pane bože. Pardon, už to čítá. No, tak jedeme. Já hlavně doufám, že můj muž nebude utíkat a nebude dělat nekalosti. O dceru se nebojím, ta je celá po mně. Není strachy. Cesta nevypadá přívětivě. Mám pocit, že jedu do... Nebudeme vyslovovat tato slova. Jedeme hodně pryč. Jedeme lučinami a chytám jisté úzkosti z toho, že moje nové obydlí nebude také, jaké bych si představovala. Nevidím toho pozitivně, ale nebudeme negativní na začátku samozřejmě. Já jsem vždycky milá, že jo? To vidíte na mě, první pohled. To jsem nečekala, že ty děti mi budou tak hrozně chybět. A to jsme se rozloučili jenom před pár minutama. A doufám, že ta rodina bude nějaká ekologická. Fakt jsem na ňu zvědavá, jaká bude. Pěkné máte. Jiné než v našem království. Dobrý den, Chamomile. Já jsem král Krasomil a tohle je moje Landštejnské království. Těší mě, králi Krasomila. Taky. Dobrý den, Aneta, těší mě. Také mě těší. Tady máme naše jako zaměstnance, tady je naše chůvička, tady jsou naše 2 uklízečky a tady je kuchařka. Přivítej je, Chamomilo. Těší mě. Mockrát mě těší. Těší mě mockrát.
Tak asi bychom už šli. Pojďme. Radši jdeme. Tak, zahradu mají velkou, ale jakoby hrad pořád nikde nevidím. Tak daleko ještě. Vy musíte být královna z Landštejna. Ráda vás tu vidím. Doufám, že se vám tady zatím líbí. Jo, pěkný, zelený hodně, vy taky, tak nějak zelený. Děkuji. Tak, pojďte za mnou. Vy jste vodník, Ano, proč nejste zelený? prosím vás. My tady nepodporujeme rasismus, ano? Ty ptáci tady řvou takhle furt? Ano, bohužel. Budete se muset zvyknout. Co to je za dva hrášky? Tady to jsou Pim a Put, děti našeho znešeného krále a královny, království Naturela. Jsou to velmi hodné děti. Pozdravte! Dobrý den! Ano, To máš jo. ano, pojďme. Je tohle nádvoří? Ano, paní, tady žijí naši obyvatelé. Máte tu nějaké keře s bublinkama? Asi ne. Takže tady je nádvoří, tady všechno roste. Je, tady musí být živo. Pak tady můžete hrát golf, bazén a pak dál máme park pro malé děti. Tady je i kafe, můžete se napít vody, Ty jo, konečně něco k obědu. Cože? A vlastně tady máme služky další, moje spolupracovníci. Co to máš na ksichtě, prosím tě? To je indický make-up. A to co? No, to snímky. Ale to nejsi ženka. Ale to nevadí, je to sexy, není to bude sexy na mě. Vždycky mám pravdu. Víš? No, No, ne, dobře, ne vždycky, ale vím, že to zafunguje. Tentokrát to zafunguje. jako, asi jak myslíš, holka, ale úplně v tom... Zamával mi, miluje mě. Ty máte manuál, mama. Pozdrav od královny. Dopis od krále Chamomily. Milá královno z Landštejna, vítám tě v království Naturela. Určitě i Nutelu. Naše království žije v souladu s přírodou, proto prosím pečuj o prostředí a vyhýbej se použití chemikálií. Moji synové Pim a Put milují přírodu. Nech je si hrát venku a připravuji jim lehká jídla z bylinek a plodů. Manžel Bažimil začíná každý den meditací u rybníka, kterou můžeš podpořit lehkým, zdravým jídlem a společným časem v přírodě. Pokud budeš potřebovat pomoc, obrať se na vodníka Vodřína. Co si odřel? Dobře. Přeju ti klidný a harmonický pobyt s láskou Chamomila. No nic, Šporka mě už miluje, to tady mě ještě neviděla. Se jí nedivím. Milá královno Chamomilo, vítej v království Landštejn. Naše království dbá na řád a luxus. Proto prosím, udržuj vše v perfektní pořádku a buď přísná na služebnictvo, které má sklony k lenosti. Moje dcera Aneta potřebuje pozornost a rozmazlování. Nech ji, ať si užívá, co jen chce a připravuj pro ní její oblíbené lahůdky. Můj manžel, král Krasomir, je klidný muž, ale pod mým pantoflem. Proto mu neváhej připomínat, jak skvěle vypadá. Pokud budeš potřebovat pomoc, dvorní dáma Jana ti ráda vyjde vstříc. Přeji ti pohodlný a klidný pobyt s úctou královna Adéla.
Já myslím, že vše bude v pořádku. Mají tady květiny, takže určitě nezůstanu v ohledu. A vidím, že okolo království je les, takže asi mám kde přespat. A doufám, že moje dcera, ona je skoro jako moje dcera, protože je mladá. Moje ženuška, moje žena, si to tam vydrží, ať máme peníze, protože nevím, co to je. A prej, že peníze mají lidi rádi a my chceme být jakoby moderní, že jo? Takže budeme mít peníze. A protože v naší říši peníze neexistují, to je tady ta kytka, jestli vidíte, tak to jsou naše peníze. Ale jakoby vůbec nevím, co to je, prostě se takhle jmenuje ta kytka. A vidíte, že jich tady máme několik milionů, takže proto by mě zajímalo, jak to vypadá, jak to voní, jak to chutná. Jsme v bažině? Ano. Cítím. Nebojte, taky se zbyt na to. Nemyslím si. A co král? Jaký je? Skvělý. Hodný. Nadaný. Sexy? Ano. Madam, toto je náš král. Králi, je tady královna z Lanštejna. Cože? Slyšíš správně? Královna Adéla, už jdu. Dobrý den. Král Bažimil. Královna Adéla. Těší mě. Potěšení na mé straně. Kytice, nejkrásnější v celém království. Děkuji. Není zač. Jdeme dál, provedu vás po našem království. Jaký je král Bažimil? No tak jakoby vycházíme spolu, ale všechny chlapy jsou stejný. Takže jsem si opravdu moc nepomohla. Prostě ženy. Musíme to vést. Je to v háji. Králi. Ano. Královna Adéla, že? Musíte být osamělí. Co rádi začít? Mám nový indický make-up. Je barvečka. Dobře. Nevadí, ale necítíte se opravdu ani trošku osamělí? Necítím. Aha. No, přemýšlela jsem, že nechcete společnost. Jo, miláčku, já už nebych přes milá na šarmu. Musím jít. To není potřeba. Je to potřeba. Králi! Do Viděli jste to? Co se mi podařilo utíct? Ale já prostě nechápu, proč se mi to nelíbilo. Prostě, že ty indky vypadají strašně dobře. Já jsem ti to říkala, že to nebude fungovat. Ale prostě královna, že není v ničem lepší. Vždyť já jsem hezčí, chytřejší a... To úplně ne. Možná ne, ale... Já to nechápu, vždyť... Dášci. Čas večeře. Jo, aha, já. Halo, ty nedobarvenej? Ano, madam. Co si přejete? Servírování večeře bych si poprosila. Vše, Dobrá tady. po večeři. Dobrá, přinesu vám něco. Už teď se bojím. Doufám, že to bude nějaké kuřata, nebo aspoň kanci by tu mohli běhat, že jo? Ne? Co vy kluci, co nejčastěji papáte? Kopřivy. Já jsem slyšela, že je večeře. No. Pochutnáme jenom kluci, je mi líto, ale kopřivy jsme nenašli dneska, takže snad budou zítra. Proč jsi v kuchyni? Já v kuchyni. To byl dobrý vtip, ty jsi tak vtipný. To byl vtip. Ne, nejsem v kuchyni. No, tak já vám povím takovou historku hezkou. Chcete slyšet to, jak měla moje žena své poslední narozeniny 15 let? O můj bože, 15. A ještě zpátky k tomu Bažomilovi, nebo co to?
Mám pocit, že je to v pohodě, až na to, že je trošku pedofil, ale jinak dobrý. A už ani nevím, kolik mám. Prosím vás. Jo, dneska jsou fakt dobrý. Jo, a z toho vy se najíte. Jo. To je výborný. A můžu jako by třeba objednat mekáč nebo něco takového? Co to je? Dobře, ještě, že já jsem vždy vybavena. To máme jíst? Co to je? Co to je? Sekaná v rajské omáčce. Co to je? A kdybyste nechtěli rajskou, to jsou vlastně rajčata, to chcete? To chcete? Sekaná ve svíčkové omáčce. Ve svíčkové omáčce. Já si myslím, že pecka, ohřeje mi to někdo určitě. Ha? Halo? Tady není trouba. Já chytnu depresi. Jo, ohodujte to kluci spolu. Fuj, já se nehodlám. Bobulky! Ani další minutu. Kluci, s jídlem se nehází. Se mnou, co to se mnou dělá? Se mnou to dělá hodně. Upřímně, začala se mi motat hlava. Víte, jak dlouho jsem nebyla na velké? Zacpu si odsud jedině odvezu než žádné dobré zkušenosti. Potřebuju chvíli o samotě. Chvíli. Zbytek dejte! Takže je to pěkná ale to nevadí. Co se týče jídla, tak jakože nechápu, že nám rozbořila naše bobulky. Tady vodník od Řín je hezky sám vlastnoručně, ano vidíte, natrhal, úplně mi říkal, jak je popálený od kopřiv. Chudák a ona mu to schodí. Chudáček. Asi mu připlatím, i když mu nic neplatím. Dnes se bude podávat pražená rýže s čerstvou zeleninou a kozím sýrem. Doufám, že bude paní Chamomile chutnat. Tady máte vaše výsosti, Děkuji. tady máte vaše veličenství. Doufám, že vám bude chutnat. Je, to vypadá jako bobulky z našeho království. Stop. Tady máme jako věcičky. Tohle do pravý ruky a tohle do levý ruky. Takhle to drž. Takhle to vezmeš a dáš do pusy. Máte to opačně. Chápete to? Ona ani neumí s příborem, jsou plní barbaři. Král Krasomil vzal mladičkou Chamomilu podívat se do města. Bohužel si ale předtím dal moc silný odvar z makovic a tak nová královna tomu, co říká, moc nerozuměla. Chamomilo, vidíš tu zahrádku, jak je hezká? Takový park, vidíš to? Takový jako estetický. Když to pokotáte, je ještě lavička, jestli můžeš sednout. Jo? Tady zakopneš, vysoké kamínky. Králi Krasomile, můžete mi říct, proč to máte všechno z kamenů? No, protože my jsme lidi a my rádi stavíme z kamenů, chápeš? Jako my nepoužíváme klacíky a dřevíčko. Máme rádi kameny a jsou jako pevný, chápeš? No dobrý, už to si mám. Kriste pane, to se ten most roztáhne při teplotě 30 stupňů Celsia a 17 metrů? No tak bylo asi horko. 17 metrů? No, tak se přepsala o 10 řádku. 1,70 m? Už jsi takový most viděla? No jasný, pustí nad Orlicí u Koupáku. A dost. Ta naše Anetka hezká, ta je pilná, chytrá, talentovaná. Je jako její matka. Bože, to je blbá. No, jablko nepadá daleko od stromu. No tak děti, hrašci, ani nevím, jak se jmenujou, zní jak z normálně nějakého hororu, bojím se jich. A
Děsí mě jejich životním stylem a tím, že za mnou neustále lezou. Divím se, že tady nejsou ani teď, museli jste je normálně přivázat ke stromu. Jesus. Oni jsou tu pořád. Dobře, prostě se jich nezbavíte. My jsme papali tady bobulky a ona nám je zahodila a dala nám na zadek. Nás to hodně bolelo a je nám to líto, že je takhle zlá. Stýská se nám po mamince. Jo, stýská se nám po mamince. Po chamomile. Upřímně, bych radši měl tu svoji starou. Tato nová není úplně nejhodnější. Je to velká rasistka. Míč jsem ji neviděla. Mám takový pocit, že se naposledy měla 3 dny dozadu. Nepodám se klíšťatům. To skončí. Bubáci. Neexistují. Tady děláš, co mě rušíš při mé meditaci. Já se tady snažím vytáhnout ze sebe vše své negativní myšlenky, které jsme ty do mé hlavy přivedla. Prosím, nerušit. Ani hnout? Jdu domů. Vůbec neděje na mě. Já se držím sotva jenom, abych tě tady neschodila toho rybníka mezi ty lekrý ryby, co mi celou dobu smrděly pod nos. Nespala jsem ani 2 minuty. Spacák, plnej slimáků, nedej bože, čeho ještě. Víš, kam všude to lezlo? Jesus, ani nevím, kam všude. Moc je to. Upad mi nehet, vidíš to? Platil jsi mi tolik za nechty. Ne, počkej, ty žádný nemáš. Krmíš tím ryby. Jdu domů. To mi upadl nehet. Ty většině přírodu. Tady jsou teď. Jdu domů. Vracím se. A tu svoji Ne. bobulí bříši si strč třeba. Tady. Pojď, ty jsi. Vyšla? Dobrý. Tak vás moc ráda poznávám teda, chamomilo. Jste nějaká menší, než jsem si představovala. No tak, jak se vám líbilo u nás na zámku? Víte, chyběly mi tady zvířata. Kde je máte? V kuchyni. Jak si to dovoluješ? Já ráda, ještě když to hezky houpe. Jako chudáci zvířata, prasátka, kočičky, bejsci, pavoušci, kravičky. Nechci říct třeba ještě slimáky, co děláš s nima oční masku, obočí třeba, že jo. Fuj, ten je chutný, opravdu. Musím uznat, že vaše zvyky žrát bobule. A když jsem si přinesla svou plechovku, abych si ji ohřála, tak ten tvůj pedofilní manžel prostě mi ji vyhodil. A aby toho nebylo málo, není to ani kde ohřát, že jo? Takže to jako co? Nemůžu se dojít ani na zastranej hajzel. Takže jediný, co se odezuje, zastraná zácpa. Jako sorry, ale to, co děláš, ty bažině, ty chodíš srát do rybníka. A co jsi myslela jako v přírodě? Když to hodíte vedle, tak to jako navodnete na klacek, nebo jako co s tím děláte? Víte co, já se nebudu doslova bavit o hovnech, na tohle mám moc, málo času a moc peněz. Odcházím. Adamku, počkej. Vůbec
dobrý, víš co? Dáme si po večeři kopřivy a půjdeme s klukama do divadla, dneska dávají ryby, pojď, jdeme. Počkej, to tady nechal, nevím, co to je, ale strašně se mi to líbí. A podle mě, to je něco strašně hustýho. Třeba jsou to ty peníze. Jo, to si vystaví na hustý. Konečně jsem doma. Bobulky! Tak jo, už jdu za těma mýma miláčkama. Takže kluci, naučíme se meditovat. Takže budete dělat, takhle si dáte ruce, tak, a půjdete. A díváte, a máte zavřený oči, ale jako kdybyste se dívali jen Ahoj, kluci. Čau. Chamomilo moje, moc se mi stýskalo. Konečně chamomila. Kluci, konečně budeme zase naše rodina. A víte co? Dneska už jsme ty kopřivy našli a opravdu si je dáme. Jo! My nemáme v plánu nic měnit. Opravdu nemáme momentálně v plánu nic měnit. Dám si, že je dobře, že se nám tak dobře, jak se nám vždy žilo. A vážně nehodláme jíst konzervy, ale pokud se nechtějí a znečišťovat tím prostředí životní. A prostě nebudeme fakt nic měnit. Klukům se to taky nelíbilo, že jo? Nám zhodila bobulky všechno. No vidíte, takže opravdu nemáme v plánu nic měnit. A dáme si dneska kopřivy a budeme všichni šťastní a budeme žít šťastně, jak jsme vždy žili. Tu na hajsl. Co? Že otrávit mě tam chtěli? Záchod neexistuje. Vůbec je to nic. Na zem. No na zem, do rybníka more. To bylo moc. A proč ty jsi s tím nic nedělal? Chtěl otrávit naši dcerušku. Nic prostě. Au. Co bych si zmínil dnes? Asi nic, já bych nechal tak, jak všecko bylo. Ano, je krásný, ale Holt je asi hloupý, takže musí si najít jiného krále. Tak já mám ráda drama, takže ať si dělá, co chce, aspoň mám co poslouchat. Jestli mě baví tahle práce? Ne. Vůbec. Občas je velice těžké připravit něco, co by jich uznalo. Vlastně už si naposledy ani nepamatuju, kdy moje jídlo uznala. Takže prostě jednoduše a zkrátka řečeno, nic bych neměnila. Jsme dokonalí.